Ne, nikdy není možno zapomenout, že kvetoucí volská země byla rudě zbarvena krví hrdiných synů a dcer velkého sovětského lidu. Věčná paměť a sláva. Město budovatel a hrdina střeží mnoho darů, které byly projevem hluboké úcty. Jménem všech čestných Američanů projevil prezident Roosevelt obdiv nad statečností sovětských vojáků. Jejich slavné vítězství zastavilo fašistický nápor a znamenalo obrat boji spojeneckých národů proti silám útočníka. Dar britského krále, meč, symbol vítězství. Znak města Coventry, bratrský dárek britského lidu, který také poznal válečné hrůzy. Umělecký reliéf od předsedy státního výboru Čínské lidové republiky Chou Enlaje. Pamětní medaile, dárek obránců Port Saidu. Město nad Volhou je slavné po celém světě. Představitelé všech světadílů sklonili nejednou v úctě své hlavy před hrdiny veliké bitvy. Delegace z Francie. Zástupci Lidové Koreje. Vládní činitelé z Indonésie. Federativní lidové republiky Jugoslávie. Zástupci indického lidu. Legendární město je ověnčeno nehynoucí vojenskou slávou. Nad Volhou, nad vlastí milou, zpěv pilné práce uslyší. Ať vše, co se tu kdy dálo, co ohněm plálo, smrt rozsévalo, ať nevrátí se nikdy již.